nejdůležitější song. Všechno, co jsme hráli doteď, byla taková předehra, jo? Chcete-li taková předkožba. Tenhle song je úplně nejdůležitější, jaký na celém světě existuje. Wagner se snažil mít lepší, Smetana se tomu maličko přiblížil, ale nepostřehl tu základní filozofickou myšlenku. Když se na sebe po 10 letech v punku podíváš do zrcadla a řekneš si, tomu říkáš kosma? Mendel jenom šel mucha. Díky.